Ahoj, já jsem Šilo a v tomhle už 9. díle Bildrovinek bych vám chtěl ukázat, jak si vykraftit pistoli ze stříkačky. K výrobě pistole budeme potřebovat krabičku z kindervajíčka, nůžky, stříkačku a vrtačku. Do kindervajíčka si uděláme takovouto dírku, aby se nám tam vešla stříkačka. Tak. S tím vydělám. A kindervajíčko. Tady v této části rozstříhneme. Tak. Asi takto. A jak to funguje? Do kindervajíčka si jako v třetím díle bildrovinek nasypeme buď kypřící prášek nebo jedlou sodu. A teď to můžeme zavřít. Jejda. To nechtěl. A stříkačkou. Já mám jenom 10 ml. Vy si vemte radši, nevím, jestli se to ještě dělá. Ale 12 ml se dělají, ale čím víc, je to lepší. 20 ml vám bude bohatě stačit a já mám jenom 10 ml. Nebo taky 15 ml, ta bude taky dobrá. Tak to. Ocet. Teď to tam můžeme nasadit. Tak. A co to vlastně udělá, když máčknu, tak se nám tam vlastně, ještě to vydělám, abych tam měl co nejvíc toho octu. Tak, když jsem měl bublinu. Jo, tam nechtěl. Tak to. Když to tam dám, tak zase začne probíhat chemická reakce a při ní se tvoří oxid uhličitý a ten nám vlastně vymrští to víčko od kindervajíčka tím směrem, kam ho namíříme. Takže test bude vypadat asi takto. Máčknu a hned to vystřelí. Čím víc, tím lepší to bude. A ještě taková malá rada, abyste docelili toho, že vám to vystřelí o hodně dál než mě. Tak si tam můžete dát kolem toho víčka, které doletělo sem, tak si tam můžete dát izolepu. Když to tam takto nasadím, tak kolem tohohle, takhle si tam dát rychle izolepu, pak to zmáčknout a doletí vám to dál, protože se to více natlakuje. Pak se to neudrží a vystřelí to. Tak tohle by bylo asi všechno. A čaujík.